Dobrý den. Dobrý den. Já jsem chuligán, já vás musím zmlátit. Prosím vás, nevidíte, jak jsem udechaný. Strašně spěchám do práce. No, to se nedá nic dělat, já jsem chuligán, já musím. No dobře, ale já opravdu nemám čas, nechcete radši nějaký peníze. Prosím vás, za koho mě máte? Já nejsem zloděj, já jsem chuligán, já vás jenom zmlátím a zas půjdu. No dobře, tak pojďte stranou, ale rychle, prosím. Jak začneme? No já nevím, jakkoliv třeba ránu do břicha, ale rychle, prosím vás. Na to, to bylo strašně slabý, musíte víc, rozumíte, aby to mělo nějaký... Zase nic, víte co, postavte se sem. Já si to takhle sundám. Dejte, abych měl větší pohybový rozsah. Podržte mi to, ano. Takhle se musíte pořádně postavit. Ano. Jedna facka! Blá facka! Tak, ale na teď dvě facka. Jo, dobře. Dobrý, můžeme? Pojďte teď. Ne ono, ale musíte řvát, rozumíte? Řvát! Takhle! Hajme jeden! Vrňáku! Prostě jedno čepičatý! Tak! Hej, postav se! A teď ty, dělej! Hej! Hej! Ty srňujeme! Postavuj! Tak! Tak! Dobrý? Jo, takhle je to dobrý, musíš se učit, chlapče, čau! Tak děkuju, nashledanou!